3. Už natočím. Takže čus! Vítám vás u nového videa a jsem tady ze Smiley It's a tentokrát to bude z mýho pohledu. Neboli snídete. Musím opravit tej Mariu. No, tak Smile It's, no tak prostě to je jedno. A je to server Game Team. Jo. Takže Marie... A je to Skywars teda. Jo, pojď 3, 2, 1, teď. Jsme tady spolu? Ne, já jsem v nějaký aréně. Já jsem... Nejsme spolu, ale to nebo tak si zahrajeme, no. Potřebuju... Tak na ten pressure plate fakt... Jsem zrovna na té blbý mapě. Jak tam jsou ty stromy? Jo. Že tam musíš se prokopávat. No, spíš takový to s mostounem. A mně vůbec nefunguje prostě myš. Jo, konec. Už tam jsou. Tak jo, takže výstražně. Ty já mě zase blbne myš, tak dobrý. Takže výstražně ty. Jak spadl. Šaty vybírej. No a je po mně. Je, tam má kousky. Kdo mě zabil? That's the... nevím. Hej, už tam seš? Na tom? No. Ne, nejsem. Au. Jo, tak já tady zatím budu. Už mě zabil. Bam. Tak kolik půjdem tak her? Nevím. 2, 3. Jo, tak uvidíme. Počkej, já se kouknu, jak dlouho už natáčí. No, tak to bylo tak zhruba, no nevím. Tak jo, tak pojď, 3, 2, 1, teď. Jo, jsme spolu v aréně. No, teď se mi to laglo. Opravdu, jsi na takový tý mapě, jak je ve středu ta věž. Jej, tak to jsme spolu. Teďka nebudem spěchat do středu, zkusíme nespěchat do středu. Chceš luk? Máš? Jo, mám. Super. A šípy nedám. Jej, takový šípů. Chceš ironový meč? Jo, můžeš. Jo, kdybys našel dia, tak mi please dej. Však mě znáš, že jo. Já vždycky beru ten. A nebo neber Iron Sword, já mám. Jo, tak dobrý. Je, botičky. Tohle si vezmu. Jo, tak já jdu za tebou, kde jsi? Botičky, chlebíček tady. Tady. Já tě nevidím. Já skáču. Mám kalhotky a botičky, já se Jo, tamhle. Tak drž palce. Taková šípka dostanu. Máš tady ještě nějaký ender? Au, hej bacha, někdo po nás střílí nějaký. Au, jo, už vím, ten na středu. A dobrý, střelila. Počkej, já si dám healing. Blbne mi myš. Jak utekli. Jau. Dolů. Au. On mě zabil? Ne, mě teďka taky. Ne. Dobrý, tak jo, tak jdem. Hej tady.
Tady. Počkej na, jo. Šipku, jo. 3, 2, 1, teď. Napíšem, pozdravte do videa. Počkej, já to napíšu, jo. Jestli se mi teda vůbec někdy načtete nějak. Tady to je ta dobrá mapa, někdo bývá ve středu. Instant damage a poison. Poison i instant damage si vezmu. Tak. No, víc. A to je ten blbá mapa. Sice tady jsou knihovny, ale je to blbá mapa. Že tady skoro nic není. Jseš na středu? Jo. Pomoc. Já ti nemůžu jak pomoct. Nemám. No, tak dobrý. Já tady ten jeden nejděsný dobrý úplně. A jak nás, já se tam bojím úplně jít. Hej, tak ty, jako já chci nějakou normální mapu. Jej. Ne. Ne. Tak kde... Se zabarikádovat. Ježiš, nebarikáduj se. Ne. On mě srazil. Nebo spíš zabil. Jo. Počkej, já to napíšu. Já jsem to už napsala. Jo, já to napíšu taky. Kde seš? Já tady. Pojď. 3, 2, 1, teď. Myslím, že jsme na stejné mapě. No, já jsem se připojila na novou. Jo, já jsem na starý ještě, na nějaký prostě, jako poslední jsem se připojila. A sakra, nemám meč. Ale mám hromadu šípů, healing potiony, ender perly. Ne, zase mi blbne myš, to se mi nelíbí. To se mi udělal nelíbí. Taky mě blbne myš, hej. To se mi... Spíš kolečko. Jenže mě Yahoo! blbne celá myš. Ne, někdo mě zabil. Protože mě blbla myš. Sakra. Ježíš, tady jsou věci. Fakt. To je jako... Jaký... To mě blbne normálně myš a nevím, co s ní je. A já se spadnu. Ne. Ty jo. Jo, ten první díl se nám tak nějak jakože nepoved vůbec. No, Ale teď už tomu, teď už tomu rozumím, takže už vím. Jak na to. Hej, čau. Čauky. Tak jdem, teď. Pojď, 3, 2, 1, teď. Jo, dobrý, tak teďka už ne. jdem spolu. Myslíš? No, protože jsem na nový mapě. Co? Jo, jsme. Ne, to je ta blbá mapa. Jo, no. Tak to nehraju. A spadla jsem. Sula.
rozbolí v krku. Je, čau. Budem točit do... Jdem. Tak do 50. Jo, ok. Hej, počkej. Jsme spolu? Jo. Jo, super. Což tam na té mapě, jak je Volcano takový se to jmenuje ta mapa. džungle, no. No, tak něco prostě takovýho, no. No to je jedno. To nebe. Hlavně, že se ukazuje chatu, že jsme spolu. Počkej, já si tě dám do přátel. Musíš potvrdit pak, jo? Klikneš na potvrdit. Odeslalo se ti to. Bo ještě ne, jako. Počkej, jak se to dělá, že je tam v smile it's, jakože v a jméno. A do smělec. Aha. Au! Nemůžu otevřít cestu. Tak už. Ty seš ty na tom středu? Co? Teďka jsem spadla. Au. A už jsem to potvrdila. Jo, já vím, jak se to se pracuje. Cože, to by jsou 4. Někdo píše do chatu. Jo, já ho zabila. Kde seš, kde seš, kde seš, kde seš? Au! Ne, mě zabil, ne. Počkej. Tak, pěkně vedle sebe. 3, 2, 1, teď. Jo, jsme spolu. A laglo se mi to Jo, zase. no to se legne vždycky. Hlavně když máš Optifine, tak než se to načte, dobře, bez lagu. Ne, tady ta mapa, to je... No, ale furt lepší než taková ta sněžna. No to jo, aspoň jsou tu nějaký věci, dobře vyhrabatelné čestky. Jo. Tam ani nevím pomalu, kde jsi. Máme meč, a z toho buduje čet. Instant výhod. Jseš na středu? Ne, už tam jdu. Mám totiž... Oh, tak tam je zase někdo. A já nemám meč. Já nemám nic. Ne, to nejsem já, to nejsem já. Střiď. A zase ten prýtku. Trefím se? Ok, no. Tak jdem bitku holou rukou. Ne. Já neměla meč. Počkej, tady. No, hej, tady. Jak jsi? Jo, aha. 3, 2, 1, teď. Jo, jsme spolu. Hej, Romy, někdo to ukončíme, pojď. Jo. Ukončíme to tím, že spolu skočíme. Ne, počkej, ne, neskákej. Kde jsi? Skákej, teďko, ne, jakože skákej. Ty jsi naproti, jo? Tak pojď do středu. Tak. Zkus to dát do středu. Počkej, mám. Pojď na střed. Ne. Počkej. Tak pojď, skoč. Vždyť jo. Dělej, skoč, rychle, než tam přijde zase tvoje mamka. Dělej.
Teď máš ještě, teď je teprve 42. No dobrý. No tak pojď zastav na ten strom. No. Jo, už vidím. To bude naše tady na Game Teamu to. Sklíš. No tak zase tam někdo šel, tak nic. No, No. no. Ne. Já jsem tam. Já ještě ne. Já to přeskočila. Ježíš, semka někdo leze. Tak pojď. Hej. Jo, já se snažím. Když to je tak těžký. Já rozbila blok. A vrátil se tam. No a podobně. Dělej. Tak pojď na zem. Protože to... Vlastně pojď tady. Ne, pojď. Tak. Ne, pojď Hej sem, sem, pojď. na druhou stranu. Au. Au, to bolí. Ne. Alebo ještě... Tam se Hej, tak ještě nedá tady dostat. víš. Tady ještě se koukej. Pojď. Vypal. Víš co? Pojď na zem prostě. Pojď sem. Ej, pojď sem. Dělej. No. Nebo se ukončíme to na tom stromě. Tak pojď. Hej, pojď tady, normálně dolů. No jako, jak si těmi stát nemusíš. No, tak fajn. Uhni. Počkej, kam se koukáš. No. No, tak pojď. My se s váma loučíme, takže doufám, že se líbilo. Pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak dislike a do komentu napište proč. A my se s váma teda loučíme. Pa, pa.